Dobrý večer. Přátelé, já než se pustím do dnešní skeče, jenom bych krátce v úvodu řekl takovou věc, kterou nám říkali jako studentům na JAMU, takovou poučku, takové přirovnání, že dobrý herec by měl umět zahrát i jízdní řád, jo? Že je to takový lakmusový papírek, jak kdo je připravený, jak kdo umí. Já jsem si pro dnešní večer vybral trať 063. Ne, nic vám to neříká, tak já budu pokračovat. A je to Bakov nad Jizerou, Kopidlno a zpět. Tak pojďme do toho, jo, já vám to přečtu skválně, jak to tam jezdí. Takže máme na ní spoj. Bakov nad Jizerou 5.32, ale pozor, Bakov nad Jizerou město 5.35, rozumíte? Vy jedete, jedete 3 minuty a jste pořád v Bakově. Jo, ale jedete dál, potom je Buda, jo, a Buda jsme 5.40, Kněžemoz 5.43, Lipkovice 5.46, Obroubovice 5.50, jo. Pozor, Dolní Busov 5.56, ale tam to 8 minut stojí. Tak jdeme z Busova dál, jo. Já to vezmu, říkajte, tady to moc není vtipný, ale jako 6.15, Žítonice, Dobromice 6.17, Rabakov 6.22, Rokytňany 6.26, Osenice 6.29, Detenice, jo, to je mnáce, to se, Detenice 6.31, Libáň, 6.36, jo, potom to jede Letkov 6.41, pozor, 6.46, Kopidlo. A já jsem říkal, že jedeme zpět. A tady píšou zpátky z Kopidla 6.42. Rozumíte tomu? Vy chcete jet zpátky a ten vlak už 4 minuty jede. Tady je to fakt napsaný, jo. Vy tam prostě jste bez šance, jo. To tak jako jedete a on jede proti vám. Tak pojďme, jak to jede zpátky, jako logicky si máme, že 46, zase Libáň, to se Libáň, tam jsme 6.50, Dětejce 6.50, Osejice 6, já to vezmu, tam máme ty Žítonice a víte co? Kde jsme? Dolní Bousov. No, no tam to zase stojí. To stojí a 4 minuty jenom! Jo, zase tam stojíte, jedete dál. Když si to spočítáte, kdyby to nestalo, tak to stíhnete! A ono to jede dál! Jako blázen, jede to... A teďka pojďme do finále, jo. Tady píšou 7.20 Obrovice, Lidníkovice 7.21, 7.31 Kněžemost. A tam to stojí, a dál už to nejede. Takže já si myslím, že to se celkem povedlo. Dal jsem za to 10 kaček, je tam toho víc. A ruku na srdce, v životě bych do tak posraného vlaku nevlez. Ale by na to sranda, ahoj.